Dámy a pánové, tento zápas skončil český výsledkem 2:1. Vítězem této dvojice je modrý Mateusz Kuźniak. Pozvíte na dvojice. Jiří Janouška měl těžký národní zápas, takže potleskně pro Jiřího Janouška. Dobře, Ondra, dobře, dobře. On se vyházel, dobře, dobře. Dobrý, Ondra. A sedí, protože to je. David Kubíček, když si má čas pocetit. David Kubíček, právo, pocetit. Ondra, má ruce takhle. Do hlavy vůbec. Teď nejde, hak. Ustup si a dělej tu. Musíš si ustoupit. Ondra, povoluj si, povoluj. Jo, ustup si a zase dlouhý. On nekouká, má zavřený oči. Dáneš to? Nekouká, ustup si a bum bum, jo? Začínáš. Začínáš, to je ono, pojď. To je ono. Zvedni si ho, zvedni si ho. Ondro, dlouhý, začínej. Pojď, Ondro, pojď. Ondro, dělej. Zapnuj. Ondro, musí boxovat, neštuj. Boxuj, dělej. Začínáš. Tak, to je ono, zvedni si ho. Dělej, němu! A to se dlouhý! To je ono! Pojď, musí. Co jde? Dobrý. Ondro, on je hrozně rozvítaný. Dlouhý přední, zadní, nic jinýho. Nesmíš se k tobě dostat. Nebo začínej zadní, tím až ostro. Tak začínej do zadní. Tu. A ústup. Bám. Udej domů. Po straně, jak můj. Tu. Je to jde. Dobrý. Co jde? Ještě? Pojď, Andra. Dobrý to bude. Tu. Máš na to. Tak. Čutá se. Co tu kolo Andru dělá? Jasný? Přehledně. Na dlouhý. Na distanc. Je malý. Dělej, šup, najevono, zadní, zastav si ho zadní. Najevono, asi se trefej, dělej. Trefej, dělej. Ovono, dělej. Tak, najevono. Zvedni si ho. Tak, najevono, a k němu. Máme tady. Dělej, Ondro. Zvedni si ho zadní, dělej. Nemůže, pojď, pojď! Pojď, dělej, dělej, dělej! Dělej, šup! Zvedni si ho, nahoru, dělej! Ondro, zadní! Dobrá, dělej! Kde se zvedni, dělej! Pojď, dělej, dělej, pojď ho! To je ono, dělej, pojď! Nemůže! Ještě, dělej! To je ono, pojď!
tebe, Ondro. Jo, jo, jo. Dobrý, Ondro. Dobrý, ty taky. Vy jste taky se učit pohodlně.